Brněnská výtvarnice Hana Svobodová otevřela vernisáži 2. února svou výstavu Perokrezeb. Má název Proměny a tamhle ta část, co je vpředu, tak to je z výstavy, která se jmenovala Podoby. A je to tak, že tam ty první obrazy, ty jsou vyloženě jedním tahem, celý obrázek jedním tahem a ještě vybarvený křídou. A tahle ta je vlastně už jednodušší. Je to, jako se snažím strašně moc ubrat těch čar. Technika. Technika je to perokresba, používám tuš a nebo permanentní pero. A vlastně ten obrázek vznikne tak, že svezmu tušku a jedním tahem udělám prostě ten základní obrázek a pak vyberu nějaké ty hlavní linie, prostě ty čáry, které se mi líbí a ty zvýrazním, něco umažu a ten obrázek beru do ruky několikrát, mockrát, než vlastně z toho je tady ta podoba. Znám to tady, chodím sem, jsem tady ležela a teď už chodím na kontroly jenom, takže jsem viděla, že tady jsou ty obrazy různý, které mě vždycky potěšily, tak jsem se dívala a pak jsem se odvážila to nabídnout, jestli náhodou by tady tyhle moje nemohly taky vysvětlit. Takže tak asi. Čili byla jste pacientkou Masarykova onkologického ústavu byla a souvisí bezprostředně, řekněme, to malování s vaší nemocí, nebo ne? Nikdy to neříkám, ale právě před 10 lety, co jsem vlastně onemocněla a neměla jsem ty vlasy, tak jsem měla hodně času, že jo, a tak jsem nemalovala ty kytky, ani ty stromy, ani ty abstrakce, ale pořád jsem malovala jako vlasy, všude vlasy, proto tady ty obrazy mají všechny dlouhé vlasy a ty postavy. A tak to vlastně jako začalo, že asi kdybych bývala neonemocněla, tak bych asi bývala dneska tady ani neměla tu výstavu. Loni ukázala ty první obrázky a jako lidem se to líbilo a chtěli je po mně. A tak teď jsem dělala ještě v jednom divadle a toto je vlastně za poslední rok třetí. Na vernisáži vystoupili 3 folk a country muzikanti. Na kytaru zahráli Václav Michalec a Miloš Doležel a na banjo Vladimír Ješ. Výstava potrvá do konce února.